Z Nissan rodiny je dalším zajímavým vozem velký bratr Nissanu Qashqai. Jmenuje se X-Trail a velice radikálně změnil svůj vzhled. Minulé generace, které vypadaly jako terénní vozidlo, už jsou pryč. Nyní přichází plně sjednocené, prostorné SUV, vhodné jak do města, tak do mírného terénu. Jízda v něm po normální silnici bude pro některé lidi trochu nudná. Všechno je tady totiž sladěné, hlídané elektronikou, nehlučné, z auta nebolí záda při delší cestě, kufr se otevře a zavře sám, má infosystém, navigaci a podvozek, co o sobě nedá prakticky vědět, takže běžné cesty se stávají takovou rutinou. Ovšem, tohle auto je určené pro lidi, co se chtějí bezpečně a komfortně dostat do cíle. Ale i bezpečnostní systémy se dají vypnout a věřte mi, že takové řádění na zemědělské cestě vytvoří úsměv na tváři úplně každému. Precizní kožené sedačky, čalounění, jemný volant s proměnlivým posilovačem, prosklená střecha se střešním oknem, 7 míst, opravdu hodně prostoru a pocitové vnímání toho, že mám kolem sebe masu kovu, mi dává pocit bezpečí. X-Trail má i bi-LED světlomety, takže to je jako kdybyste sebou vozili denní světlo. Do konce března se dá X-Trail v nejvyšším stupni výbavy pořídit pod 900 tisíc korun, a to s pohonem všech 4 kol. To samé, jen v menším, má i kolega Nissan Qashqai, který je o něco levnější, a jestli prahnete po nissanovském luxusu, sáhněte po modelu Murano. K dispozici je pouze jediný motor, objem 1,6, palivo nafta, 130 koní, 320 Nm točivý moment. Se spotřebou ale na dálku umí jít i pod 5 litrů, což je slušné na auto, které váží 1600 kg. Čekali byste, že auto bude neochotné a pomalé jako státní úředník. Ovšem, překvapením je, že i tak malý objem motoru dokáže dát autu slušnou akceleraci. Doby velkých objemů motorů, které by tomuhle autu určitě slušely, už jsou ale bohužel pryč. V takovýmhle autě se umím představit i velkoobjemovou benzínovou V6. X-Trail disponuje hlavně možností pohonu všech 4 kol, a to včetně uzávěrky. Umí si jemně přibrzdit kola, tak jako to dělá samosvorný diferenciál, a neustálé sledování podvozku spolu s detekcí nerovnosti a aktivní motorovou brzdou ve finále znamená, že žádná zatáčka nebude problém a náklon auta se tak minimalizuje. Někomu tohle auto může přijít jenom jako velká nákupní taška, ale v rozbahněné cestě a ve vyjetých kolejích od traktoru si X-Trail dokáže zkrátka jenom tančit a tu cestu hladce projet. Nemusíte se tak bát i horších polních cest. Jediná nevýhoda je, že potom s autem budete muset jít nejspíš do myčky, protože takové bahno se dostane úplně všude. Na výběr máte buď bezestupňový automat CVT anebo 6-kvaltový manuál. Ruční brzdu tady taky nehledejte. Je tu elektronická a sama se zapne, když zaparkujete. Je to další prvek komfortu a komfortní. Tohle auto rozhodně je.